Příjemný a dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Máme něco kousek po 19. hodině, která nám právě odbyla, to znamená, že jsem tu zpátky se svým pořady na Svobodném vysílači, jako pravidelně každé pondělí, středu a pátek. V úterý 6. listopadu 2018 se ve Spojených státech amerických konaly volby do sněmovny reprezentantů o 435 křeslech a třetiny senátu, přesněji do 35 ze 100 křesel. Kromě toho bylo zvoleno 39 nových guvernérů, 3 správci amerických zámořských teritorií a nový starosta Washingtonu DC. U těchto voleb republikánům reálně hrozilo, že by právě republikáni mohli přijít o většinu ve sněmovně reprezentantů, což je dolní komora amerického kongresu, ale zároveň si mohli udržet převahu v senátu. Jak nakonec volby dopadly, už víme. Ovšem Karla Maříková z Hnutí svoboda a přímá demokracie byla přímo u toho jako jedna z mnoha pozorovatelek amerických voleb v rámci stále delegace parlamentu České republiky při OBSE. Jak volby probíhaly, jaká panovala atmosféra a jaké státy Karla Maříková spolu s další skupinou pozorovatelů navštívila? Prozradí nám ona sama. Karla Maříková na Svobodném vysílači právě teď. Kájo, vítám tě u nás. Zdravím posluchače Svobodného vysílače. Demokraté v první polovině Obamova mandátu přišli ve sněmovně reprezentantů, tedy dolní komoře kongresu, o více než 60 křesel a o 6 křesel v senátu. A nyní ve sněmovně reprezentantů potřebovali pro většinu získat nejméně 23 křesel. Aktuálně tedy mají demokraté ve sněmovně reprezentantů 229 křesel a republikáni 206 mandátů. V senátu to bylo ještě dramatičtější ten souboj, protože tady demokraté bojovali o pouhá 2 křesla pro těsnou většinu, ovšem republikánů se podařilo svůj počet v senátu rozšířit o další křesla, například v Indiáně, Tennessee, Severní Dakotě nebo Missouri. Ale ztratili třeba guvernéra třeba v republikánské baště Kansasu. Když bys měla, Kájo, hodnotit výsledky těchto amerických voleb, potkala republikány ztráta, nebo ten jejich propad nebyl tak dramatický ve sněmovně i třetině senátu, jak vlastně tyto midterms vlastně dopadly, kdybychom to měli globálně hodnotit? Tak já bych to až takové překvapení to jako neviděla. Američané vlastně vystavili Donaldu Trumpovi určitou vizitku a ono to tak v kongresových volbách bývá, že ta prezidentská strana je skoro automaticky potrestána. Po dvou letech ve funkci vysloveně propadli prezidenti jako Roosevelt, Reagan, Clinton nebo Bush a nebo i zbožňovaný Obama a většina z nich přicházela vlastně za jásotu a přesto po tom dvouletém období ty jejich strany propadly. Pokud bychom to tedy přirovnali České republice, že se ten způsob odklonění veřejnosti nebo velké části veřejnosti od prezidentů, kteří byli zvoleni před 2 lety, kdybychom to měli porovnat s Českou republikou, myslíš, že to je asi něco podobného u nás v České republice, kdy ve dvouletém období vlastně u nás parlamentní volby proběhly minulý rok v říjnu 2017, to dvouleté období nebo respektive mezidobí mezi dalšími nebo do dalších voleb, které nám zbývá, takže zamíchá těmito politickými kartami stejně v České republice jako ve Spojených státech? Tak já si myslím, že u nás je to trošku něco jiného, protože strana prezidenta Zemana, bývalí Zemanovci, přece jenom není tak úspěšnou stranou jako strany prezidentů v Americe, takže nemůžeme to tak úplně srovnávat. Ale je vidět, že tam vznikají kontroverzní témata a ty lidi to třeba přivádí víc k volbám. Ono, můžeme se bavit i o tom, do jaké míry může prezident rozdělovat společnost, pokud se jasně vyjádří k nějakému tématu, společenskému tématu, které zrovna určuje nějaký společenský diskurs, nebo prezident, který je jaksi nemastný, neslaný, ani ryba, ani rák, prezident, který je nečitelný, podobně jako někteří lidé, kteří kandidovali na post prezidenta a dostali se do senátu, aktuálně pan Drahoš a další, kteří většinou nic neví, anebo když se něco dozví, tak to trvá velmi dlouho, takže kontroverze prezidenta určují sice jako jasná témata, ale pokud by se prezident neměl vyjadřovat jasně, tak je to zase určité zklamání, protože ten prezident má přeci jenom vyjadřovat jakési jasné postoje. Tak ono je to jasné, že pokud půjde o nějaké nepopulární téma, že vždy to tu společnost nějakým způsobem rozdělí, protože budou ty příznivci a ty odpůrci. Není to nic proti žádnému prezidentovi, ale vždy to tak je, že každý má prostě jiný názor. A pokud bychom měli hodnotit americké volby, protože záleží do určité míry na interpretaci, protože někdo zase říká, že demokraté sice těsně zvítězili v rámci sněmovny reprezentantů, někdo říká zase, že tam mají převahu. Jak to hodnotí samotní Američané? Protože zase záleží na interpretaci, pokud je televizní kanál nebo nějaké médium zabarvené spíše nebo orientované pro republikánsky, nebo řekněme pro demokraticky, CNN, Fox News versus Klasika a tak podobně.
Tak já nemohu posoudit, jak to hodnotí Američani. My jsme tam strávili poměrně krátkou dobu a musím říct, že ty lidi se zas moc k té politice nejsou otevřeně, moc nevyjadřují. Tak to je pro mě docela překvapení. Myslíš, že se bojí, anebo se o to spíše nezajímají? Protože tady v českých médiích je to interpretováno zase opačně, že Američané jako rekord v rámci počtu lidí, počtu veřejnosti, kteří přišli k volbám v rámci midterms, bylo více než 51%, což není zase tak až obvyklé. Tak ono je jiné, když tam strávíte týden a jiné 3 měsíce a můžete s těmi lidmi navázat nějaký kontakt a můžete s nima více hovořit a ty lidi jsou k vám pak otevřenější, než když tam opravdu člověk stráví pár dnů, nemá možnost vlastně ani ty místní pořádně poznat, tak těžko k vám jsou otevření a řeknou vám svůj názor. Ne, myslím si, že to není věc jako strachu, ale spíš věc toho, že se navzájem neznáte a nejsou k vám ty lidi otevření. Panuje tam určitá nedůvěra. Já myslel právě, že Američané jsou spíše hrdí a pyšní na to, koho volí a že nemají nějakým způsobem problém to sdělit i člověku, kterého zas tak až neznají. To tady není pravda. No, tak člověk spíš nechodí po ulici a neptá se, koho budete volit a ta možnost té komunikace je spíše v těch volebních místností s tou volební komisí, protože vy do těch voleb nemůžete jako pozorovatel zasahovat, takže nějak extrálně komunikovat s těmi, co volí a nemůžete ani ovlivňovat tu volební komisi, takže většinou nedotazujete ani, koho oni budou volit, že jo, můžete zkomunikovat, jak ty volby probíhají a spíš tímto způsobem. V letošních amerických volbách kandidoval rekordní počet žen, téměř 200 žen do kongresu, 11 žen na posty guvernérek, dokonce třeba v Michiganu kandidovaly pouze samé ženy, žádný muž, který by usiloval o guvernérské křeslo v tomto státě, což bývá označované jako takzvaná růžová vlna. Kvituješ to s nadšením, nebo jak to hodnotíš ty? Setkala jsi se třeba s nějakými z těchto žen, jak na tebe působily? Tak s žádnou z kandidátek jsem se nesetkala, ale je to dáno tím, že vůbec ženy mají momentálně větší účast o věci veřejné, je to dáno i u nás, nejenom v Americe. A všeobecně je celkově prokázáno, že vlastně smíšené týmy jak mužů, tak žen pracují efektivněji než kolektivy, ve kterých převažují prostě jen jedna skupina lidí. A důležité taky je, že s ženami přichází do politiky i nová témata, která oslovují zase ženskou veřejnost, protože řeší jejich doposud přehlížené problémy. A k tomu letos volby ukázaly, že i témata, která nejsou veřejně diskuzi cizí, dokážou kandidátky komunikovat naprosto odlišným způsobem, případně tato témata ještě více umocnit a jeden takový příklad je třeba zdravotní péče. Jeden z těch důvodů také, proč ženy kandidovaly ve Spojených státech a co oni sami svorně uváděli, byl vztek na Donalda Trumpa, který prý má tu drzost hodnotit těla žen, jejich úroveň, inteligenci a tak dále a tak dále. Chraň Bůh, abychom se nedopracovali toho stavu, kdyby to u nás bylo zakázané obou straně. Ale zase kandiduje více republikánských političek, takže je to i určitá motivace. Myslíš, že ten militantní feminismus, určitá vyhrocená ženská práva, kampaň Me Too, debaty, kde všude ještě je sexismus, a kde už není sexismus, že to je všechno jaksi přehnané. Jak to na tebe působilo, pokud jsi měla během těch pár dnů možnost nějak zaznamenat? Tak frustrace po zvolení Donalda Trumpa prezidentem a opozice vůči jeho celkově politické agendě se z těch původních masových protestů chtě nechtě musela časem představit do té politické akce. Uklidnění situace, ale bych vůbec nepředpokládala, Spojené státy jsou i nadále státy rozdělenými. Podíváme-li se podrobněji na voličská data, potvrdí se nám trend z předešlých let, že lidé volí na základě spíše identity. A vedle klasického rozdělení republikáni a demokraté vstupují do popředí i identity spojené s etnickou a rasovou příslušností, které jsou v americké společnosti úzce propojeny se socioekonomickým statusem. Bílé ženy volí stále výrazně odlišně od afroamerických a hispánských voliček a naopak bílé vzdělané ženy z měst volí zase odlišně od bílých žen bez vzdělání venkovských oblastí. A v případě voleb tak nejste jen demokrat nebo republikán. Na finálním rozhodnutí toho voliče má vliv i směsice všech těch identit. A právě ohledně těch etnických menšin a identit minorit bych navázal, protože to je také docela zajímavá kuriozita v rámci uplynulých kongresových voleb ve Spojených státech, protože v kongresu tak mezi demokraty například zasedla nejmladší zvolená kongresmenka, 29-letá latinoameričanka Alexandria Ocasio-Cortezová, která v New Yorku porazila politického matadora Joea Crowleyho, ale také tu máme dvě první muslimské kongresmenky, Ilham Omarovou z Minnesota, původem ze
Somálska, nebo Rashidu Tlaibovou z Michiganu, která je původem z Palestiny, a nebo první dvě kongresmenky indiánského původu, Sheris Davisovou z Kansasu, která je navíc otevřeně lesbické orientace, takže LGBTIQ komunity, a Deb Haalandová z Nového Mexika. Pokud máš samozřejmě nějaké informace, čím myslíš, že přesvědčili tyto kandidátky menšin, minorit, že nakonec zvítězili nad protřelými politickými matadory? Tak zmiňovaná Cortezová se stala určitým symbolem nastupující generace politiků, kteří hlásají myšlenky demokratického socialismu, a s nadsázkou řečeno i k odkazu Bernieho Sandersa. Samo vítězství nejmladší kongresmenky hispánského původu není až tak zajímavé, přihlédneme-li k demografii jejího volebního okrsku, a myslím si, že mnohem hodnotnější byla spíš její schopnost porazit bariéry uvnitř demokratické strany v rámci primárek. A ona tím vlastně vyslala takový verovný signál tradičním stranickým strukturám. Co se týká Tlaibové, ta vedla aktivní kampaň, při níž obcházela voliče v tričku s nápisem Rashida do kongresu. Má za sebou politickou kariéru v michiganském parlamentu, jehož členkou byla v letech 2008 až 2014, a ona nyní pracuje jako advokátka. V jejím okresku v prezidentských volbách v roce 2016 vítězila z 60,6% Hillary Clintonová, zatímco nynější prezident Donald Trump tam dostal pouze žádná celá 2%, a to možná svědčí také o tom výsledku v tom jejím volebním okresku. A stejně tak Omarová se stala spolu s Tlaibovou první muslimkou, jež voliči do amerického kongresu vyslali. Je první americkou muslimskou somálského původu, která se v roce 2016 po svém zvolení do Minnesotské sněmovny stala zákonodárcem. A já si myslím, že tento výsledek určitě je ukázkou i vzrůstající muslimské populace v USA. Ty jsi hovořila o ženských tématech, které přinášejí tyto kandidátky jako nová témata, která se dříve zas tak až takovou měrou neřešila. Myslíš, že právě tyto dvě muslimky, Rashida Tlaibová a Omarová, mohou nějakým způsobem tato témata verbalizovat z pozice žen, třeba že jsou ženami, ale zároveň muslimkami, což dost dohromady nejde právě? Tak určitě ty jejich témata mohly oslovit jak ženy, tak samozřejmě pak i tu muslimskou komunitu, a záleží samozřejmě, jak ta žena ty témata podává, a oni jsou pak blížší ty témata samozřejmě těm ženám, pokud jsou podávána od ženy. Já konkrétně tu jejich kampaň jsem nesledovala, takže to tak úplně nemůžu posoudit. My budeme samozřejmě během našeho povídání průběžně hodnotit výsledky amerických voleb, protože třeba nezávislý senátor Bernie Sanders, kterého si zmínila, který byl dříve velkým demokratem, tak ve Vermontu obhájil svou kandidaturu pro dalších 6 let. Nicméně pojďme se vydat k začátkům vaší cesty. Vy jste do Spojených států odlétali už v sobotu 2. listopadu, přičemž volby se konaly až v úterý 6. listopadu, tedy 4 dny později. Samozřejmě, že člověk nevystoupí z letadla rovnou do volební místnosti, ale k čemu byl potřeba takový třídenní předstih? A tak my jsme odlétali v pátek 2. listopadu, že byl 2. listopadu. A v pátek dokonce, aha. My jsme do Washingtonu, kde se konaly vlastně volební briefingy, kde nás seznámili se situací v USA, a odtud jsme pak v neděli místního času přelétali do San Franciska, kde proběhlo samotné pak monitorování těch voleb. Jak probíhaly ty briefingy? To znamená, že vy jste jednak tady dostali asi nějaké dokumenty z pozice tedy parlamentu České republiky, které vás měly obeznámit s těmi základy ohledně Spojených států amerických a ohledně tedy Kalifornie, kam jste potom odletěli a kterou potom budeme samozřejmě probírat. Ale jak probíhal ten briefing přímo ve Spojených státech? To bylo něco pod záštitou ambasády české? Ne, ty briefingy probíhají vždy pod záštitou OBSE, kde samozřejmě můžou mít ty volební pozorovatele dotazy. Sedí tam zástupci z OBSE, zástupci tam kolikrát bývají z tisku, a vy se můžete dotazovat ohledně, jak probíhala ta kampaň, na problematiku v tom daném státu. A co nového jsi se tam dozvěděla, kromě tedy toho, co jsi si byla schopná zjistit z dostupných materiálů v České republice? Tak ty materiály, vlastně, které jsme získali v České republice, jsou materiály, které jsme získali i v rámci OBSE, takže nebylo tam nic nového, co bychom se dozvěděli. Vesměs tam byla taková rekapitulace těch materiálů. A nějaké třeba dotečné dotazy, doplňující dotazy si měla? Já jsem neměla, vím, že se tam někdo pozastavoval nad tím, proč nemůžeme monitorovat na Floridě, a jinak tam probíhaly běžné dotazy. Té Floridě, k tomu se také dostaneme, to je docela zajímavá kapitolka, ale jak dlouho vám trval let do Spojených států? Letěli jste asi z Vídně, že? Nebo odkud jste letěli?
A takže z Prahy jsme odletali 2. listopadu v pátek 10.25 do Frankfurtu. Odtud pak ve 12.50 do Washingtonu a časový posun tam byl 6 hodin. Pak 4. listopadu v 17.35 jsme přeletali z Washingtonu do San Francisca. Let trval opět zase 6 hodin, ne to docela dálka. Byl tam vlastně časový posun další 3 hodiny. A když bych pak k tomu návratu, tak vraceli jsme se vlastně 7. listopadu a to jsme se zase vraceli přes Curych ve večerních hodinách. Totiž každoročně probíhá v České republice ostrá polemika ohledně hodinových posunů změn letního a zimního času, což snad díky agendě v Evropské unii skončí, je nám to povolí z Bruselu. Ovšem při příletu do Spojených států dále už 6 až 9 hodin, což samozřejmě se zvýšilo tím, jak jste putovali na západní pobřeží 9 hodin minus, což je citelnější zásah pro spánkový deficit, metabolismus. Jak si se s tím vypořádávala? Vlastně nejen tam, ale vlastně i při návratu do České republiky. Bylo to asi těžší do Spojených států nebo zpět? Tak ono za tak krátkou dobu si nikdy tělo nezvykne, aby hned jako se přeorientoval ten biorytmus. Takže běžně jsme se všichni probouzeli ve 3 ráno, protože jsme byli nastaveni na ten náš středoevropský čas a zase jsme byli už tak unavení, že se nám 9 hodin chtělo spát, takže já jsem třeba ve 3 ráno vyřizovala e-maily a telefony, ale až nyní bych řekla, že jsem zareagovala na ten časový posun a cítím se unavena. Ve 3 ráno si vyřizovala e-maily a hlavně telefony, tak to tě museli mít asi lidé velmi rádi tady, že? No ve 3 ráno je času, takže tady mě lidi měli rádi, protože tady to bylo v pohodě. Jo, ve 3 ráno amerického času, aha. Ano. Jasně, jasně, no tak to jo. Ty máš totiž diplomatický čas, takhle, pás, no jasně, z toho času, tak si musíme přeorientovat na pas. Takže ty máš samozřejmě diplomatický pas, díky čemuž nemusíš žádat o vízum při návštěvách různých zemí v rámci tvé monitorovací činnosti. Bylo tomu tak i ve Spojených státech, nebo tam si musela i navzdory diplomatickému pasu žádat o vízum? Do USA musí žádat o vízum i držitele diplomatického pasu a vyplňovat například formuláře s otázkami, které země za posledních 5 let navštívil, nebo zda vy, nebo někdo z rodiny navštívil někdy USA a tak dále. A to byly všechny údaje v rámci prověřování vaší bezúhonnosti, nebo jaké údaje jste museli jako diplomaté osobě vyplňovat pro vstup do Spojených států? Lišili se třeba nějak od civilních žádostí ohledně vstupu na území Spojených států? Tak já jsem civilní žádost nevyplňovala, takže nemohu posoudit, zda se liší, ale ty otázky byly běžné, jako opravdu, jak, jestli jsme někdy navštívili USA, jestli někdo z rodiny, za jakým účelem tam cestujeme, nebo rodina někdy cestovala, jakou hotovost sebou budeme mít, zda jsme držitele určité platební karty. Jako nebyly to nějaké nepříjemné dotazy. Já si to představila v pořádku. Neměla jsi třeba potíže s návštěvou Azerbajdžánu, Kyrgyzstánu nebo Gruzie, když si musela vyplňovat země, do kterých si cestovala v posledních 5 letech, jak jsi se zmiňovala, že to tam bylo potřeba vyplnit? A tak je mi znám, že problém někdy bývá, pokud dotyčný navštíví Afghánistán a tyto země. A když jsem uváděla Rusko, tak jsem mi popravdě říkala, že snad mě nebudou mít za ruskou špionku, když už mě tady hned pozvolení některá média tak to zobrazila. Ale kolega byl v Afghánistánu a vízum získal bez problému. A co mám informaci pak od velvyslanectví, ono to bývá tak, že to třeba proběhne ještě jednou tím kolečkem, ale většinou to není zas takový problém, že by ten člověk nezískal to vízum. S tím Afghánistánem možná to byla forma omluvy nebo úlitba, jaksi za 4 mrtvé české vojáky, kteří zahynuli právě pod patrolou nebo pod zastřešením mise Spojených států amerických Trvalá svoboda. Těžko říct. S jakým předstihem si musela žádat o to vízum do Spojených států? Žádali jsme asi s 3týdenním předstihem. Zajišťovala to zpráva poslanecké sněmovny, nebo to byla čistě vaše individuální iniciativa? Sami jste si ta víza museli zařídit? Tak v případě těch pracovních cest žádá vždycky poslanecká sněmovna o vízum. Pojďme se nejprve zaměřit na předvolební a konec konců i volební atmosféru i témata amerických voleb. Kongresové volby mezi těmi prezidentskými jsou obvykle chápané jako účtování s tím, koho si lidé zvolili do Bílého domu jako prezidenta 2 roky předtím, ale také s jeho stranou. To si v podstatě vlastně říkala, ale jak si stál před volbami Donald Trump? Asi to zkusme rozdělit na to, co si měla možnost zaznamenat od lidí a na média. Tak nejprve, co říkali lidé, s kým si se vlastně měla možnost vším bavit?
Tak jak jsem říkala, my jsme tam byli opravdu velmi krátce na to, aby jsme mohli s těmi lidmi otevřeně komunikovat, co si myslí o Donaldu Trumpovi a nebo nemyslí a jaký je jejich názor. Jo, a ty lidi nejsou zas tak otevřený, pokud tam přicházíte jako cizí člověk a hlavně nebyl tam ten prostor. Mimo ty volební místnosti jsme se s nikým nesetkali, aby jsme s nimi mohli otevřeně komunikovat o té politické situaci. Takže zas tak otevřeně to nemůžu posoudit. Tohle by, myslím, byla spíš otázka pro ty dlouhodobé pozorovatele, který tam jsou už 3 měsíce před těmi volbami a sledují celkově tu politickou kampaň a tu situaci v té zemi. Byli jste třeba i v rámci těch meetingů OBSE, briefingů OBSE upozorněni nebo nabádáni k tomu, aby se sledovaly určité aspekty v rámci té předvolební volební kampaně v médiích, na co se soustředit, na co si dát pozor a tak podobně? Já říkám, my jsme tu předvolební kampaň nesledovali, protože my jsme přijeli vlastně přiletěli pár dnů před těma volbama, takže jsme tam už neměli prostor to nějak sledovat, jo, oproti těm dlouhodobým pozorovatelům. Takže my už pak spíš pozorujeme jenom to dění v té volební místnosti, než aby jsme hodnotili celkově tu volební kampaň. Kampaně tam probíhají trošku jinak, jak u nás, a spíš tím způsobem, že oni se navzájem ty kandidáti jako napadají, co kdo udělal špatně, než aby spíš jakoby tu kampaň tím stylem, co oni by změnili nebo udělali. Jasně. A co média, pokud si měla možnost trochu sledovat s rozdílem pro demokratické CNN a pro republikánské Fox News, byl tam ten rozdíl velmi patrný v ladění a retorice zpravodajství nebo jenom prostoru třeba, nebo jestli si více viděla demokratů nebo více republikánů v televizích, nebo to by šlo zhruba tak na stejno. V hotelu jste měli asi televizi, že? Zapla si ji. V hotelu jsme televizi měli, ale přiznám se, že jsem si ji vůbec teda nezapla. A říkám, jak jsme tam byli krátce, tak jsme to nesledovali tu kampaň a nebyl moc prostor teda sledovat. Neptala jsem se ani kolegů, jestli sledovali kampaň v televizi. A on nikdy vlastně při těch návštěvách té země v rámci voleb ten prostor moc není, protože přiletíte třeba v tomto případě to bylo trošku dřív, protože Amerika je dál 1-2 dny před volbama, pak monitorujete ty volby a zase odlétáte. Takže není tam ten prostor sledovat dlouhodobě tu kampaň, pokud ji nesledujete vyloženě tady z českých médií, kde si myslím, že to není nikdy úplně tak objektivně, ty informace nejsou předávány. I navzdory tomu se možná podíváme na několik zásadních témat, které formují politiku nejenom tady ve Spojených státech, ale i v zahraničí, protože měsíc před americkými parlamentními volbami nebo kongresovými volbami zrušil Facebook 800 stránek a účtů, samozřejmě jenom těch zlých podporujících pravici a Trumpa. Můžeme hovořit i Alexu Jonesovi, kterému byl zrušen nejenom tady sociální kanál YouTube, ale dokonce i PayPal nemůže přijímat platby v rámci tohoto peněžního systému. Na otázky žádající bližší zdůvodnění prý Facebook nereaguje. Samozřejmě ty jsi byla ve Spojených státech krátce na to, aby se zrovna tohle mohla hodnotit, ale přesto se tě zeptám, nemyslím tedy ani klasická média, ale přímo sociální sítě. Povšimla jsi si třeba nějakých stížností, o kterých se hovořilo v rámci amerických voleb v souvislosti se svobodou slova a projevu na sociálních sítích? Tak já vycházím z té informace, kterou mám a zase, jak říkám, tady z České republiky, že Facebook blokoval příspěvky odrazující americké voliče od účasti k těm volbám do kongresu. Jaká je pak skutečně realita, to nevím, ale taková informace byly předávány sem v České republice, pak už jsem je nesledovala, jak to proběhlo v Americe, ale věřila bych tomu, a teď mě Facebook asi nebude mít rád, že to skutečně je blokováno, protože to se děje i u nás v České republice. A já i sama mám blokovaný jeden účet PayPal, přes který nemůžu vlastně na Facebooku platit. Přesto všechno podle některých průzkumů obliba Donalda Trumpa několik týdnů před volbami stoupla na 44%, což je více, než měl v podobném období Clinton nebo Reagan a skoro stejně, jako měl Obama. Co myslíš, že Trumpovi pomáhá dosahovat takovýchto celkem pozitivních výsledků veřejnosti? Čím si dokáže získat veřejné mínění na svou stranu? Tak je tomu tak vlastně i přes ty všechny jeho skandály a kritiku v poslední době čelí. Ona analýza ukázala, že 42% veřejnosti schvaluje Trumpovu vládu a jeho rozhodí. Prezident Trump ale pokulhává za svými předchůdci, kteří se těšili větší podpoře svých obyvatel. A největší úspěch prezidenta dosahuje především v odvětví ekonomiky v rámci téma 48% podporu. Co se jeho pak zahraniční politiky týče, tak se jí schvaluje
pouze 39% lidí a 53% se vyjádřilo, že s prezidentem silně nesouhlasí. Ono lidem vadí zejména benevolentní postoj k Rusku, nicméně ten výzkum, o kterém se zmiňuji, byl ukončen ještě předtím, než vláda oznámila, že vyhostí 60 ruských diplomatů v reakci na otravu bývalého dvojitého agenta Sergeje Skripala v Británii. Přes pak 50% neschvaluje Trumpův odmítavý postoj ke zpřísnění prodeje zbraní. Podle těch průzkumů jsou však lidé nejvíce nespokojeni s Trumpovou administrativou, zvláště pak s týmem jeho spíše poradců než s ním a s neustálými změnami, kterým prezident vlastně které provádí. Američané se totiž domnívají, že Trumpovi poradci nemají adekvátní kvalifikaci pro práci, která jim byla svěřena. Takže spíš otázkou je, jestli mu ti jeho poradci spíš v té popularitě neubližují a neměl by bez nich, třeba kdyby si vybral lepší poradce, neměl ještě větší. A na některé z těch důvodů, které přispívají ke zvýšené Trumpově popularitě s ohledem na třeba ekonomiku Spojených států amerických, se podíváme po písničce. O monitoringu amerických voleb si povídáme s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která je členkou stále delegace parlamentu České republiky při OBSE. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze Svobodného vysílače a my stále vám budeme dělat společnost a budeme tak činit i po písničce, která je právě na cestě a která se rozeznívá. Hezký večer, příjemný poslech. Svobodný vysílač CS je vaším stálým průvodcem. Dnešní večer společnost vám dělá Vítek a spolu se mnou je tu Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, se kterou si povídáme o monitoringu amerických voleb. Protože Karla Maříková je členkou stále delegace parlamentu České republiky při OBSE. A jak jsme říkali před písničkou, jak jsme uvedli, podíváme se i na některá témata, která přispívají ke zvýšené Trumpově popularitě. Totiž americká ekonomika aktuálně roste více než 4% tempem, což je cifra, o které si západoevropské vlády mohou nechat jenom zdát. Díky tomu je americká nezaměstnanost na 50-letém minimu. Přesněji klesla o 4%. Byla nezaměstnanost jedním z těch témat, které veřejnost přičítala republikánům jako pozitivní? Tak víte co, ono předvolební průzkumy už naznačovaly, že republikáni ztratí sněmovnu reprezentantů, ale udrží si senát. A to se podle těch propočtů médií potvrdilo a zda zatím stojí konkrétní téma, opravdu těžko říct. Ono, jak jsem se zmiňovala, ono to tak bývá, že voliči té prezidentské straně vystaví určitou vizitku a ona pak po těch dvou letech částečně trošku jako propadne. Ale tak můžeme si říct, že to nemuselo být téma, nevím, jestli je ti třeba známý takzvaný projekt Red Map, o kterém se sice moc nemluví, ale ono někdy stačí dobře cílené téma a úspěch je zaručen. Ne, vůbec nevím, o co se jedná. Tak zakladatelem tohoto projektu je Chris Jankovský, který v roce 2009 seděl v obýváku a četl, tuším, že to bylo v New York Times, ale nejsem si teď jistá, článek o volbách. A ten článek popisoval, že jednou za 10 let se přepisují hranice volebních okrsků a že ten, kdo má toto překreslení na starost, může díky pokročilým počítačovým analýzám překvapivou přesností ovlivnit, kdo tyto volby následně vyhraje. A příští překreslení map se chystalo v roce 2011. A ještě tak vlastně on měl čas strategicky zasáhnout do voleb 2010. A díky té zkušenosti, protože on měl zkušenosti s politikou na státní úrovni, sestavil plán, který léta unikal politickým strategům a odborníkům. A aby plán fungoval, muselo jít vlastně o koordinovanou činnost. A tak i ten Jankovský spustil projekt Red Map, což je projekt rozpracování volebních obvodů za účelem získání většiny. A cílem jeho bylo podpořit klíčové republikánské kandidáty v opomíjených místních volbách. A ti to pak mohou překreslovat mapy, ty pak mohli překreslovat vlastně mapy v roce 2011 a pomoct republikánům ve volbám na národní úrovni. Jo. Takže těžko říci, jestli republikáni tomu vděčí i tomuto projektu za to, nebo jestli to je opravdu jenom tématama, ale jak vidíme, tak volby se dají ovlivňovat všemi způsoby. Každý využije samozřejmě veškerou svou kreativitu a intelekt k tomu, aby pomohlo svým sympatizantům. My tu samozřejmě potom kromě Red Maps hovoříme i o nízké inflaci, postupnému zvyšování příjmů v desetinách procent měsíčně, v nárůst akciových trhů od příchodu Donalda Trumpa zhruba o 30% ve Spojených státech. Myslíš, že se ekonomika dokáže nastimulovat během dvouletého období? Totiž mě jde o to, zda tento hospodářský růst si Donald Trump, respektive republikáni, nepřivlastňují
vlastňují tak trochu neprávem nebo neoprávněně a ekonomika by vlastně rostla, ať by seděl v Bílém domě kdokoliv. Víš co, je pravda, že země zažívá rekordně nízkou nezaměstnanost a opravdu velká většina Američanů má pocit, že se jim žije mnohem lépe než dříve. Optimismus Američanů potvrzují i ty ekonomické statistiky, přesto americká společnost zůstává rozdělená na dvě znepřátelené části a ta atmosféra v zemi připomíná spíše studenou občanskou válku, v níž nejde o ekonomický boj chudých a bohatých, ale spíše o hodnotový souboj mezi liberální a konzervativní Amerikou, která každá vidí prezidenta Trumpa z úplně naprosto jiného úhlu pohledu a zda využil jen tyto témata ku svému prospěchu, nemohu posoudit, nejsem ekonom. Ano. My ta ideologická témata pod tím ideologickým nánosem, řekněme s tím étosem, tak budeme řešit za chviličku, ale se trváme ještě chvilku u těch ekonomických témat spíše z, řekněme, věcného hlediska, protože republikáni sáhli k některým opatřením, například výraznému snížení daní, například korporátní daně z 35% na 21% v rámci toho reformního daňového balíčku, který uvedl Donald Trump a který v podstatě sliboval v rámci jeho prezidentských voleb před 2 lety. Snížení daně z příjmu jednotlivců a tak podobně, větší ochraně amerického trhu nebo tlaku na zahraniční obchodní partnery. Nedávno třeba Trumpova administrativa například úspěšně změnila dohody o volném obchodu s Kanadou a Mexikem a tlačí do kouta také i Číňany, i Evropany cla na ocel, že zrušil kontroverzní jadernou dohodu s Íránem v květnu 2018, na který uvalil nové sankce následně a otevřel jednání s Koreou, i když ty výsledky nejsou příliš jasné a tak dále a tak dále. Všem skeptici namítají, že tato protekcionistická opatření ženou Ameriku do mezinárodní izolace. Vnímají to tak i samotní Američané. Nadnesli jste tato témata třeba s některými lidmi při setkáváních v rámci třeba těch komisí, protože jak si uvedla, těch lidí nebylo tak moc, se kterými jste mohli hovořit. Tak my jsme na tato témata teda nekomunikovali s lidmi, ale co jsem pak spíš ty informace získávala z českých médií, jaká je reakce Američanů, tak víme, že Trump podepsal dekret o uvalení cel na dovoz oceli a hliníku a to jsou suroviny, bez kterých se dnes žádná ekonomika neobejde a proti tomuto dekretu, který znamená 20% clo na dovezenou ocel a 10% clo na dovezený hliník, protestuje Čína a Evropská unie, ale protestuje se i na domácí půdě USA a dochází tak vlastně k procesu izolace amerického dolaru. Na americké půdě podraží nejen ocel a hliník, ale i ve velké podraží spousta dalších výrobků dovážených do USA, především z Číny. Protože Čína v reakci oznámila, že chce uvalit 20% clo na 106 amerických výrobků a mimo jiné na auta, letadla nebo sojové boby a tím vlastně Peking zareagoval na seznam, který zveřejnili USA a který obsahuje 1300 čínských výrobků, na něž chtějí aplikovat 25% clo Spojené státy. Ono v obou případech jde o zboží, jehož dovoz do Číny, respektive do Spojených států, dosahuje na každém z obou stran téměř 50 miliard dolarů, což je kolem 1 bilionu korun ročně. A nejsem sice ekonom, abych posuzovala, zda tyto kroky prezidenta Trumpa jsou úplně šťastné a myslím si, že to uvidíme až do budoucna, zda to bude Spojeným státům ku prospěchu, nebo to bude skutečně znamenat izolaci Spojených států. Teď si tu každý reciprocitně bude zvyšovat a bude se předhánět, jaké vyšší clo a na jaké produkty bude uvalovat. Bude to opravdu takové závody, kdo aplikuje vyšší clo a na jaké výrobky, na jaké produkty, z jaké země, kdo bude ten první a kdo na to bude reagovat a tak podobně. To je skutečně taková politika, která neobsahuje nebo necharakterizuje příliš jaksi diplomatickou cestu k řešení problémů. Nicméně vstupuje do toho i následně Turecko, Recep Tayyip Erdogan, který se také nechal slyšet, že bude uvalovat cla na americké výrobky, což je také docela zajímavé, co by člen NATO, že vlastně. Takže to je taky jeden z aspektů, který by mohl přihrávat nebo zase naopak ubírat body, byť jenom v minimálním množství, protože zahraniční politika asi netvoří příliš důležitá kritéria, podle kterých se Američané rozhodují, koho budou volit asi, že? Tak doufám si říct, jestli tohle to jsou zrovna témata, kde se běžný Američan rozhodne pro tu danou volbu. Já si myslím, že ani v České republice by to nehrálo zase tak až takovou roli a spíše Češi volí podle vlastních peněženek, než podle zahraniční politiky.
Ale americký prezident Donald Trump, a to se vrátíme, nebo vrátíme, vydáme k dalšímu tématu, které je populární i u nás, protože americký prezident Donald Trump vydal dekret, který zpřísnil azylovou politiku ve Spojených státech. Požádat o azyl smí přistěhovalci jenom na hranicích při vstupu do země. Při jiném postupu by úřady směly migranty bez azylového řízení vyhostit. Trump v Bílém domě také prohlásil, že na karavany přistěhovalců, které pomalu míří k jižním americkým hranicím, by vojáci mohli střílet, pokud by druhá strana byla agresivní a například házela kamení. Na hranici, mexické hranici, se také staví žiletkový plot a tak podobně. Jak vůbec rezonovalo téma migrace ve volbách? Byla migrace ústředním tématem? Tak pro prezidenta Trumpa byla imigrace ústředním tématem před úterními volbami do kongresu, ve kterých republikánskému prezidentovi reálně hrozilo, že jeho strana přijde o většinu ve sněmovní reprezentantů, a to se také stalo. Nejbližší karavanu přistěhovalců, kteří jdou pěšky Mexikem, Trump znovu nazval nebezpečím pro Ameriku a připodobnil k invazi. Opoziční demokraté to samozřejmě považovali za přehnané a prezidentovi vyčítali, že vysláním vojáků a svou rétorikou šířil neopodstatněný strach z karavany ze skupiny čítající mnoho rodin s dětmi, které byly i stále více než 1000 kilometrů od americké hranice. Myslíš, že Trumpovi tento nekompromisní postup proti migraci vynesl hodně politických bodů, anebo mu to naopak spíše uškodilo, když bys měla hodnotit takovéto vypjaté společenské klima nebo zjitřenou atmosféru ve Spojených státech? Tak prezident Trump je výrazně polarizující prezident, který nutí lidi, aby se k němu nějakým způsobem postavili. A to buď pro, anebo naopak proti. A to je to sebou nese i ty témata. Někoho natchnou a jiného naopak. Jeho voliči jsou lidé, kteří jsou znechuceni současnou politikou a ty zcela jistě, myslím si, nestratil. V části populace vyvolává nadšení a pro tu druhou část Ameriky je i nadále přinejmenším spíše přijatelnou variantou. Jedna z nejdůležitějších otázek pro nadcházející 2 roky bude, jak dopadne osudové setkání Donalda Trumpa s novým mexickým prezidentem Obradorem. Oba muži mají podobný temperament, oba promlouvají k voličům právě znechuceným současným stavem politiky, obávající se o svou budoucnost. Útoky však Trumpa vůči Mexiku a Mexičanům jsou tak zlé, že jeho popularita v Mexiku je extrémně nízká. Byla ta atmosféra kolem toho tématu migrace tak urputná, plná, řekněme, incidentů i ostrých vyjádření, tak jak je tomu třeba i u nás v České republice, kdybyste to měla porovnat? Tak my jsme to tam nějak nezaznamenali, jak jsem říkala, my jsme tam byli strašně krátce, aby jsme mohli pozorovat celkovou tu atmosféru během těch voleb, jaká témata Američany zaujaly, jaká naopak ne. Takže to nemohu to posoudit. Ano. Tak pojďme se od těch témat odpoutat, protože to jsme probrali takové ty základní témata, která definovaly nebo která formují americkou politiku dnes. Ale pojďme se podívat na praktickou rovinu tvého pozorování. Jaké všechny státy jste postupně tady navštívili v rámci vašeho pozorování, kromě asi Washington DC? Byli jste pouze tady v Kalifornii? Byli jsme pouze v Kalifornii, ve Washingtonu jsme měli briefingy, pak to monitorovali v San Francisku a kousek dál ještě ve městě Alameda. Jak jste se přesouvali z jednoho státu do druhého? Asi letecky, že? To jste říkal na začátku. Přesouvali letecky, jelikož let trval 6 hodin, takže kdybychom měli se přesouvat autem nebo autobusem, tak možná, že jsme na cestě ještě dnes. A jak jste se přesouvali na místě? Měli jste přidělený automobil s řidičem, nebo to ve Spojených státech nefungovalo tak, jak je to běžné ve většině ostatních zemích? Tak a ve Washingtonu nás na letišti vyzvedlo ve velvyslanectví a odvezlo zpět na letiště, ale během toho monitorování v San Francisku jsme si museli zapůjčit automobil a kolega dělal řidiče. A pohybovali jste se podle navigace, anebo jste se přesouvali podle map? A podle navigace, já si myslím, že v té Americe by to asi ani podle mapy nešlo. Takže jste měli doporučení na třeba nějakou autopůjčovnu, kde jste si automobil pronajeli, půjčili? My jsme využili autopůjčovnu v hotelu, to je mnohem praktičtější, to se týká půjčení, že jo, hned v tom hotelu a zase pak vrácení toho automobilu. Co doprava ve Spojených státech? Jsou američtí řidiči disciplinovanější nebo tam panuje výraznější chaos než na českých silnicích? Tak musím říct, že v tomto ohledu bychom se mohli hodně, hodně učit, protože předpisy dodržují téměř všichni a doprava, ať jsou tam velké zácpy, je velmi plynulá. Jde o to, že tak v hustém provozu, kdyby asi někdo jezdil jak blázen, tak by způsobil hromadnou nehodu. A vliv na to určitě má i, že řidiči se mají větší respekt z policie, než možná tady u nás.
Takže američtí policisté mají autoritu, řekněme. Určitě ano. Vy jste tu autoritu neměli možnost okusit. Naštěstí nedodržovali jsme předpisy. Vy jste dodržovali předpisy, fajn. Co třeba tlumočník? Byl vám také přidělen, nebo jste si museli nějakým způsobem dorozumět sami? Tak stále delegace nemají k dispozici tlumočníka oproti výborům a vždy je to na našich jazykových znalostech. To všechno mě přijde, protože vy jste si museli půjčovat auto, které vám je nabídnuto v jiných státech, pokud se chystáte nebo pokud monitorujete volby v nějakých jiných zemích. To samé s tlumočníkem. To všechno mě přijde jako výrazný diskomfort pro monitorovací týmy, kterým těmito různými způsoby činí Američané práci velmi nepohodlnou, jako by doufali skoro, že se jim už příště nebo se vám už příště nebude chtít do Spojených států přijet, když nemáte zajištěnou základní logistiku, zázemí, nevím, přemíra byrokracie, zákazy monitoringu v některých státech, k tomu se třeba také ještě dostaneme. Nepřipadalo ti to taky tak? Tak nemyslím si, ostatní týmy si vzali řidiče a my jsme chtěli prostě ušetřit a využili jsme toho, že kolega už v USA několikrát byl a řídil tam a co se týká zákazu monitoringu některých zemí, jako je například třeba Florida, tak to je věc trošku jiná a musíme prostě vždy respektovat nařízení daného státu a pokud se nechce, aby jsme tam monitorovali, tak to musíme prostě respektovat a tak to prostě je. My jsme hosti a můžeme jít jen k takovému stolu, ke kterému nás pozvou. A ohledně té Floridy, to je docela takové zajímavé, myslíš, že to byla čistě byrokratická záležitost nebo takové strategické státy, kde dochází k těsným, tuhým soubojům a výsledkům a může tam docházet k nějakým machinacím z lasy, což se v podstatě odehrálo v Georgii mimochodem, kde se tvořily fronty, protože vypadl zase hlasovací systém a tak dále, to nahozovali a nikdo neví v podstatě, co během toho se stalo, tak si tam zahraniční pozorovatele Američané nepouštějí, nebo čím byl tento zákaz podložený, pokud vůbec ničím byl, nějakým způsobem zajímali jste se o to? Tak celkově Američané to vnímají, že my se tam jezdíme koukat a učit se, jak se to má dělat a z toho plyne i ten její celkový pohled na věc. Prostě mají velké sebevědomí a jim nemá co kdo do toho mluvit, jak to budou dělat. A z jakého konkrétního důvodu tomu bylo, že nesmíme někde monitorovat, nemohu posoudit. Prostě si to ten daný stát nepřál, ale co vím, tak před několika lety tam běžně týmy OBSE třeba na Floridě monitorovaly. Na Floridě vyhrál republikánský guvernér Ron DeSantis, který porazil demokrata starostu hlavního města Tallahassee Andrewa Gillama. Ale v senátorských volbách vyhrál také republikán Rick Scott, který porazil současného demokrata Willa Nelsona. Nicméně Donald Trump navštívil Texas, byl v Texasu, v Houstonu, kde podpořil Teda Cruze proti Beto O'Rourkeovi nebo republikánského guvernéra Grega Abbotta. Ale také navštívil Donald Trump Floridu potom, kde podporoval právě onoho Rna DeSantise. Myslíš, že ta těsná výhra obou republikánů byla kvůli této výrazné podpoře Donalda Trumpa? Nebo takhle, jakou roli hrála osoba amerického prezidenta Donalda Trumpa? Převážil nakonec on nad těmi politickými osobnostmi, že lidé prostě volili nakonec optikou Donalda Trumpa, případně republikánů a už je jaksi tolik nezajímaly ty lokální osobnosti. Prostě, že Donald Trump byl tím kritériem, podle kterého se rozhodovali, že je tak výraznou osobností. A tak ono tak bývá i u nás, že voliči přihlíží k tomu hlavnímu lídrovi, což v tomto případě byl Donald Trump. Ale pokud je ta lokální osobnost výrazná, tak si myslím, že i tam pak hraje určitá role, zda voliči budou volit tak či ona. Britská BBC dokonce napsala, že Donald Trump miluje Floridu. Navíc, když si uvědomíme, že Donald Trump na Floridě vlastní usedlost Mar-a-Lago v Palm Beach na Floridě, tak to asi není daleko od pravdy. Nemrzí tě nakonec to, že si nemohla být na Floridě, protože tam ty závody volební klání byla přece jenom asi dost tuhá, napínavá, možná napínavější ještě než v Kalifornii, které se dostaneme. Vůbec ne, San Francisco je nádherné město a i tam bylo co vidět a vzhledem vyprávění jsme zažili oproti Floridě v Kalifornii mnohem příjemnější atmosféru. To, že naše tajemnice monitorovala před několika lety na Floridě a ten přístup jak volební komise, tak lidí celkově byl podle toho vyprávění naprosto jiný.
O monitoringu amerických voleb si povídáme s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která je členkou stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Posloucháte Hovory u Klábosnice, o kterých vás zdraví Vítek, a po písničce budeme pokračovat dále v našem povídání o amerických volbách. Příjemný poslech. Svobodný vysílač je vaším společníkem dnešní večer. Zdraví vás Vítek a spolu se mnou je tu poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, se kterou si povídáme o amerických volbách, které monitorovala v rámci stále delegace parlamentu České republiky při OBSE. Jak bylo komplikované, myslím, administrativně, byrokraticky komplikované zajišťování logistiky ohledně různých vstupů do volebních místností, komisí a tak dále, když byste měla třeba porovnat s jinými zeměmi, které jste v různých pozorovatelských misích nebo skupinách navštívili? Tak musím říct, že všude nás přijali naprosto v pohodě a nedá se to srovnat se zkušenostmi naší tajemnice, jak jsem se zmiňovala, která před dvěma lety monitorovala volby s minulým týmem právě na Floridě, kde byli často odmítáni, ale vstřícnost se bude lišit určitě také od daného státu. A já musím říct, že jsem nikde vůbec, kde jsme navštívili s týmy volby, nikde nezažila nějaký negativní postoj. Všude se k nám chovali moc pěkně. A jak vás vlastně přijímali Američané v rámci volebních komisí v Kalifornii, když se dozvěděli, že jste from the Czech Republic, schovývavě ve stylu, tak pojďte, my vám teda ukážeme, jak se vlastně ta demokracie dělá, abyste měli tam u vás doma co vyprávět, nebo jak k vám přistupovali? Tak byly velmi příjemní, zvlášť když jsme se zmínili, že jsme z Čech, i když zrovna v San Francisku moc Čechů nežije, je zde spíše slovenská komunita. Ale jak jsem se zmínila, to jednání se velice lišilo od toho, které vyprávěla tajemnice, která měla na Floridě. A jak víte, oni jsou prostě velmi sebevědomí a nepřipustí, že by jim měl někdo říkat, jak budou věci dělat. Spíše to musíte podávat tím způsobem, že se tam jdeme spíše učit, jak se to dělá. Jaký většinou byli členové těch volebních komisí v Kalifornii? Jak působili? Hodně komisně, formálně, chladně, nepřístupně, nacvičené úsměvy, anebo svou úlohu nebrali zase tak až smrtelně vážně? Tak, lišilo se to komise od komise, ale většina z nich byla opravdu přátelská a povídali si s námi, zeptali se, odkud jsme. My jsme se naopak ptali, jak ten volební systém funguje u nich, takže ta atmosféra byla velmi přátelská. Když jsme u toho, jak ten volební systém funguje, mohla si se třeba detailněji nějak seznámit s tím volebním systémem, aspoň zběžně, zda si volič může vybrat z několika reprezentantů sněmovny nebo senátorů, jestli se tam křížkuje, vyřazuje, čtverečkuje, panašuje, trojúhelníčkuje, jakým způsobem ty volby fungují, jestli tam rozdávají taky takové velké plachty, jako třeba u nás v České republice v rámci komunálních voleb. Tak ten volební lístek se oproti tomu našemu liší, je teda veliký a bylo vidět, že i někteří voliči jsou dost zmatení, jak se volí a četli si tam návod. A nekřížkuje se, ani se nefajfkuje, i spojuje se takové jako dvě čárky dohromady a tím se označuje ten zvolený kandidát. A v tom se to liší. Liší se ještě v tom, že oproti nám se vlastně neidentifikuje ten volič nějakým dokladem totožnosti, ale on se předem zaregistruje, přijde a řekne pouze své jméno, příjmení a adresu a volí se pak několika způsoby. Jeden je stejný jako u nás, že vyplníte volební lístek ve volební místnosti, ale rozdíl je v tom, že ty voliči se musí předem zaregistrovat, aby mohli volit. Není to jak u nás samozřejmost, že jdete k volbám. A další ten způsob je, že vám ty volební lístky přijdou domů, vy je vyplníte a pak je v obálce odnesete do té volební místnosti. Rozdíl je v tom, že volební lístky, vlastně, které vyplníte přímo v volební místnosti, se dávají rovnou do skeneru a načítají se, když to tyto hodíte do jakéhosi volebního boxu, který to pak odváží. A když jste vlastně přišli do té volební místnosti ještě před začátkem jejího otevření, anebo až během těch voleb, to vám asi nebylo určené, v jakém časovém rozmezí tam musíte přijít a kdy odejít, kdy máte odejít, to vám neřekli. Tak my jsme měli dáno, od kolika se otvírají volební místnosti a do kolika volby probíhají, a volební místnosti se otvíraly v 7 hodin ráno a tak jsme si vybrali vlastně volební místnost v blízkosti hotelu, kde jsme byli na otevření, a poté jsme navštívili ještě několik volebních místností přímo v San Francisku a poté odjeli monitorovat dál do vnitrozemí, do Alameda.
Podle odhadů v kongresových volbách, a já už jsem to tu částečně zmínil, volilo více jak 51% obyvatel, což je prý rekord uprostřed prezidentského volebního období. Byla velká volební účast v okrsku, který jste monitorovali, a i v tom městě Almeda? Tvořily se dlouhé fronty nebo se lidé trousili, řekněme, v menších hloučcích, případně jednotlivcích? Ono, jak ve kterém volebním okrsku, zažili jsme okrese, kde byl účast naprosto minimální a v některých bylo plno a byly fronty. A co se od nás slyší, že my máme volby ve školách, ale tady jsou volební místnosti třeba i v kavárně a nebo v garáži soukromého domu. Ten majitel asi za to dostane nějaké finanční benefity, že? Pokud asi to určitě jako nebude úplně zadarmo. Ale zrovna v té Alamedě jsme se setkali, že to bylo v garáži domu a přímo v San Francisku a zase tam to bylo v jedné známé kavárně. Tak to je fajn, byli jste poprvé v kavárně a nikoli v pražské, ale v San Francisco kavárně. No. To je docela zvláštní od poslanců SPD. Ale v jaké denní době panoval nejčilejší ruch, největší nával, nebo to bylo více či méně rovnoměrné během celého dne, když jste si mohli dát kafíčku a tomu pozorovat takový ten svrkot u volební místnosti, když to bylo v té kavárně? To se nedá říct, zažili jsme volební místnost dopoledne, které byly naprosto přeplněné. A naopak zase třeba o dva bloky dál byla volební místnost v ten stejný čas prázdná. Zřejmě to také ovlivňuje, že lokalita té místnosti, jaký léka lidi tam zrovna asi žijí. No. Tak to je fajn, tak příště si můžete vybírat, kam půjdete monitorovat volby, do jaké komise, do jaké budovy, nikoli podle lokace v blízkosti hotelu, ale podle zacílení, to znamená podle toho, za co bude kavárna nebo garáž, protože kdo by chtěl do garáže, každý by chtěl raději do nějaké restaurace, že? No tak ne, ve všech státech to takhle funguje, tohle opravdu byla výjimka, že to je v garáži nebo v kavárně, jinak většinou to funguje stejně jako u nás, že to je opravdu ve školách nebo v nějakých úředních budovách, ale tohle opravdu je rarita v Americe. Jasně. Bylo vám dovoleno třeba zůstat i při sčítání hlasů členy volební komise, nebo jste museli odejít potom? Ano, je to tak, že nám to je vždy dovoleno, aby jsme u sčítání byli a není s tím nikdy žádný problém. Jak stejně můžeme být u otevření v té volební místnosti, tak můžeme být i u zavření a sčítání. Ale tady je to jednodušší, že ty volební lístky se dávají do toho skeneru, to sčítání je mnohem jednodušší a co se týká pak těch vyplněných lístků doma, které jim dorazí přes registraci, tak ty se pak odváží. Takže neprobíhá to tak klasicky jako u nás, nebo v jiných státech, že sedíte a skutečně se jako počítají ty lístky. Kalifornie je známá pro své slunečníkové až fašizující se univerzity, jako například Berkeley, ve které se odehrávalo mnoho násilných střetů a potyček studentů s přednášejícími, kteří ideologicky prostě spadali do toho opačného tábora než neomarxistické promigrační ukotvení těchto agresivních studentů. Ale Kalifornie je všeobecně známá jako silně modrý prodemokratický stát. My jsme se tu bavili o atmosféře ve Spojených státech. Lišilo se to nějak výrazně? V Kalifornii probíhaly tam militantně laděné kampaně demokratů nebo takzvaných sluníčkářů v Americe známých jako snowflakes. Tak nic takového jsme nezaznamenali. Mě spíš překvapilo, že té kampaně v ulicích bylo minimálně, ale byli jsme tam opravdu krátce a to by mohli spíš posoudit i dlouhodobí pozorovatele. V Kalifornii proběhly volby guvernéra, jednoho zástupce do federálního senátu, 53 zástupců do federální sněmovny reprezentantů, do California State Assembly a California State Senate. A volby samozřejmě i do řady dalších kalifornských státních úřadů a státních referent. Jak dopadly ty hlavní volby v Kalifornii, o které jsme se bavili, že má tradičně blíže k demokratickému křídlu, jak to tam vlastně dopadlo? Tak v Kalifornii Donald Trump zažil porážku, ale proběhly zde také, jak jsi se zmínil, místní referenda, například o opatření na podporu bezdomovců, vojenských veteránů nebo seniorů, což také mělo podporu. Nebo další takové kontroverzní referendum bylo amerického miliardáře Tima Drapera, který chtěl rozdělit Kalifornii na tři menší státy a v roce 2014 to zkoušel dokonce se šesti, ale neuspěl. A v nových a mnohem menších státech by se podle něho totiž mohly by vznikat lepší zákony, šité na míru specifickým potřebám daného území. Navíc by byly jejich občané prý spravedlivěji zastoupeni v americkém senátu, protože na místo současných dvou senátorů by jich měli šest, ale tento návrh nebyl podpořen v referendu.
Ty jsi se zmínila o tom, že Donald Trump utrpěl nebo prodělal v Kalifornii značnou porážku. Demokraté totiž měli převahu ve velkých pobřežních městech San Francisco, Los Angeles, zatímco republikáni ve venkovských oblastech nebo jihu Kalifornie jako Orange County a nebo San Diego. Kopírovala tato očekávání výsledky těch voleb, nebo dokázala bys třeba říct, samozřejmě jenom orientačně, kde vedli republikáni a kde naopak získali převahu demokraté? Tak celostátní statistika ukazuje, že z 50 států drží demokraté guvernérské posty ve 24 a republikáni ve 26. A před volbami byl poměr 17:33, tuším. Za zvlášť cenné vítězství mohou demokraté považovat guvernérské posty v Michiganu, Pensylvánii, v Kansasu, kde v prezidentských volbách v roce 2016 vyhrál Donald Trump, a cenný bude pro něj i úspěch určitě v Novém Mexiku. Na úrovni parlamentu jednotlivých amerických států se demokratům podařilo plně ovládnout místní kongresy ve státech Colorado, New York, Illinois. Republikáni ale mají i v tomto ohledu v celostátním měřítku stále ještě větší většinu. Před volbami ovládali 2/3 všech státních zastupitelských sborů, nyní mají většinu ve 3/5. Tak když tady hodnotíme výsledek amerických voleb, myslíš, když demokraté ovládli dolní komoru kongresu, sněmovny reprezentantů, zatímco republikáni uhájili senát, takže to nějak výrazně strpčí Donaldu Trumpovi a jeho vládě procesování zásadních kroků jeho politiky? Demokraté prostě budou hodně blokovat mnoho návrhů Donalda Trumpa. Jak se o tom hovořilo ve Spojených státech, pokud si samozřejmě zaznamenal debaty v tomto směru, teď mě to přivádí vlastně k zamyšlení, že si nic takového zaznamenat nemohla, protože jste tam byli právě krátce, že v rámci té pozorovatelské mise, ale kdybys to měla takto hodnotit. Tak spíš, kdybych to měla hodnotit, ono až v lednu zasadne parlament v novém složení, budou moci demokraté díky ovládnutí sněmovny reprezentantů účinněji blokovat legislativní ambice Bílého domu a pokusí se nejspíš o prošetření sporných kroků prezidenta Donalda Trumpa a jeho vlády. A hrozit spolupráci parlamentních stran mohou navíc jejich vnitřní spory. Kongres dosud zcela ovládaný vlastně republikány a tudíž podporující prezidenta bude příští 2 roky do prezidentských voleb trošku spolcený. A republikánům se podařilo uhájit senát a vlastně v něm většinu ještě posílit. Demokraté naopak ovládli dolní komoru, sněmovnu reprezentantů, což významně změní poměr na politické scéně. Donald Trump to tak bude mít trošku složitější v té pozici. Je pravděpodobné, že bude pod větším drobnohledem a neprosadí žádnou zásadnější legislativu, ale stále se však bude moci opřít o ten senát, který bude i nadále budou nadále ovládat republikáni. Pouhý jeden den po amerických kongresových volbách ve středu 7. listopadu 2018 veterán námořní pěchoty postřílel v klubu v Kalifornii nejméně 12 osob. Zabíjel legálně drženou zbraní KL-45 a na místě jsou prý hotová jatka. Samozřejmě okamžitě potom vypukly demonstrace se zákaz prodeje zbraní ve Spojených státech. Jaký byl aktuální vývoj situace ve Spojených státech před tvým odjezdem ve čtvrtek ve světle tohoto incidentu, který se samozřejmě jistě z Kalifornie přenesl na celonárodní měřítko? Zaznamenala si tam nějaká zvýšená bezpečnostní nebo zostřená bezpečnostní opatření v tomto směru? Nic takového jsme nezaznamenali, vůbec jsme to tam nepocítili nějak. Vidíš, to je zajímavé. My se to tu dozvíme v podstatě v České republice více než vy, který jste v jiném městě, ač v jiném městě, tak jste vlastně byli také v Kalifornii. Tak pokud vyložení nezapnete asi televizi a nesledujete zprávy nebo nekoupíte si noviny, tak to běžně na ulicích nějak, že by se zvýšilo bezpečnostní opatření, nepocítíte. Uhum. Myslíš tedy, když si nasávala do všech tvých pórů vyostřenou atmosféru amerických voleb, vypjaté, vyhrocené, rozjitřené společenské klima, tak ty příkopy vedoucí napříč americkou společností, zdálo se ti, že jsou ještě hlubší než kdykoliv předtím? Jak to na tebe všechno působilo subjektivně? Tak ono to za tak krátkou dobu nejde pocítit, pokud ten člověk není delší dobu a nevidí, jak ta společnost reaguje, tak opravdu za ten týden to nelze poznat. Hmm.
Možná k těm následujícím vyostřeným 2 letům přispěje třeba i skutečnost, že podle Spojených států Rusko nesplnilo americké požadavky záruk ohledně nervových látek a americké ministerstvo zahraničí proto navrhne proti Rusku další nové sankce. Prostě další pitomá záminka, jak dále rozmíchávat mezinárodní napětí. Měla si třeba problémy, když si hovořila česky, že někteří se mylně domnívali, že pocházíš třeba z Ruska, nebo jak vůbec vnímají Američané Rusko. Je to opravdu takový strašák, jak se ho snaží vykreslovat některá křídla na okonu? Tak Američané jsou zvyklí, že USA a Rusko vždy byly a museli být diametrálně odlišní. A teď začínají ve Spojených státech vidět něco, co jim připomíná Rusko, a to je děsí. Kromě toho vše, co se nelíbí americkým liberálům, vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách, proces demokratizace světa, oslabení americké moci vnímají jako výsledek politiky ruského vedení. A podle nějakého průzkumu vidí Američané nejčastěji Rusko jako nepřítele. U 72% občanů USA převažuje negativní názor na prezidenta Vladimíra Putina, nebo naopak 80% Američanů považuje Rusko za největší hrozbu pro USA. A pokud čtete titulní strany amerických deníků dnes, nejspíš bude mít člověk pocit, že ruský prezident Vladimír Putin bude 3 metry vysoký, vynikající loutkař, který má na povel elitní hackery v Kremlu a zároveň i neporazitelný kolos, který je připravený kdykoliv udeřit na americké vojáky v zahraničí. Ono to tam je trošku v tom USA celkově jako nafouknuté s tím Ruskem. Mediální propaganda tam funguje na plné obrátky, je to skutečně vidět na každém tedy kroku i v rámci těch průzkumů, které jsou samozřejmě také velmi nadhodnocené k tomu, aby byly v přímé korelaci s tím, co si myslí a nebo co prosazuje vládní establishment a elity americké. Ale co nějaké úsměvné situace, když se tady blížíme k závěru našeho rozhovoru, co nějaké úsměvné situace, zažila si tam nějaké komické scény třeba, které tě dokázaly pobavit, rozesmát? Tak komické zrovna ne, ale taková úsměvná situace bylo, když jsme vlastně v den odjezdu, protože my jsme odletali, večer jsme se šli projít, tak v San Francisku je vyhlášené molo číslo 39, kde nás čekal nádherný zážitek a viděli jsme tam velké množství tuleňů, což bylo opravdu krásný zážitek. A co třeba stravování? Ty jako zdravotní sestra oddávala si se tam slastem nezdravých fast foodů, burgerů s hranolkami, s kolou, takový typický americký, nebo to vůbec? Tak já si zrovna teda na rychlé občerstvení moc nepotrpím, ale jejich těch rychlých občerstvení je v Americe opravdu velké množství. Američané v nich snídají, taky obědvají. Všechny jídla jsou v plastových krabičkách. To, že by třídili odpad, nikde moc jako nevidíte. Jídlo je sice velmi chutné, ale také o mnoho více kaloričtější než to naše, a to se také musí samozřejmě někde projevit. Mnoho mladých lidí se snaží běhat, což v ulicích sice velkoměsta zrovna asi na zdraví nepřidá. V polních pauzách na ulicích pak potkáváte obrovské množství lidí, kteří si kupují právě své obědy v plastové krabičce v různých takových, nejsou to přímo rychlá občerstvení, oni mají takové smíšené prodejny, kde koupíte od léků, drogerie, potravin, naprosto všechno. Takže tam si můžete zakoupit právě tu svou snídani v krabičce od fresh juiceů, ovoce v plastové krabičce, ale pak třeba i oběd. Kdybych hodnotila Ameriku, tak ne, je tam asi takové růžové, jak to tady vypadá. Někteří mají pocit, že se jim tam žije mnohem lépe. Ono, ceny těch potravin v Americe jsou mnohem vyšší než v České republice, ale oni k tomu mají teda samozřejmě přizpůsobené také platy. Rozdíl panuje pak ve výběru zboží, kdy třeba příchutě limonád a čokolády je v Americe mnohem více a vše, jak jsem se zmiňovala, je také mnohem více kaloričtější. Co se pak týče běžného života Američana, tak třeba kdybych srovnávala dovolenou, tak my v Evropě jsme zvyklí, že máme samozřejmě delší placenou dovolenou, v České republice běžně ze zákona 20 dnů. Když to kolegové třeba v asijských zemích anebo v Americe mají mnohem menší. V USA není povinná totiž dovolená a Spojené státy patří právě k zemím s nejmenší regulací trhu práce a povinností
povinnost dovolená tam vůbec neexistuje. Záleží výhradně na domluvě mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem. A obyvatelé USA navíc mají v podstatě menší podíl placených i svátků. Asi každý čtvrtý zaměstnanec v USA nemá nárok vůbec na placenou dovolenou a často ji získává až po odpracování nějaké doby u konkrétního zaměstnavatele. A asi dokonce 40% obyvatel má méně než 11 dní dovolené za rok a pouze něco málo přes desetinu obyvatel si užívá 25 dnů dovolené ročně. A pak bych asi třeba zhodnotila třeba mateřskou dovolenou, což my tady v České republice máme trošku luxus, zatímco Česky mají mateřskou dovolenou 28 týdnů a další peníze pak nerodičovské. Tak Američanky si dosud mohly vzít v práci kvůli dětem leda tak neplacené volno 12 týdnů a jen v některých státech, například v Kalifornii, ho mají placené, že nám třeba ve Spojených státech však světla díky Donaldu Trumpovi naděje, že by měli placenou mateřskou dovolenou v délce 6 týdnů. Takže on ten život v té Americe má své pro a proti a není tak všechno růžové, jak se nám tady zdá. Já si myslím, že my tady v Evropě a v České republice ještě můžeme být rádi, že máme nějaké základní jistoty a měli bychom si jich vážit. To znamená, že vy v SPD teď díky vám budete vědět, jak to nedělat v rámci pracovního trhu i v rámci mateřské dovolené a tak podobně. Člověk se musí inspirovat, aby opravdu věděl, jakým způsobem si musí udržet ty jistoty právě tady u nás v České republice, aby se to nepromítalo i třeba být okrajově do nějakých novel v rámci sociálního výboru, školského výboru a dalších výborů, které potom předloží sněmovně. Tak je to tak, když se dneska mluví třeba i u nás o tom, že některá zdravotní péče by měla být placena, tak pravda je taková, že pokud budeme chtít jít tímto směrem, tak bychom se jednoho dne mohli dočkat, že dopadneme jak v Americe, kde sice je jedna z nejkvalitnějších zdravotních péčí, ale ne každý si ji tam skutečně může dovolit. Ještě závěrem, právě zdravotnictví patřilo také k jednomu z témat amerických voleb. Vůdkyně demokratů ve sněmovně reprezentantů, ve které demokraté získali převahu, Nancy Pelosiová slíbila, že demokraté budou prosazovat třeba snížení cen předepisovaných léků. Jsou ve Spojených státech ve srovnání s námi dražší léky nebo levnější, nebo to víte zhruba tak ekvivalentně na stejno? Tak ne, léku, já jsem tam teda přiznám se nezjišťovala, ale Američani, jak už jsem se zmiňovala, mají opravdu jednu z nejkvalitnějších zdravotních péčí na světě. Jenže ne, každý si může dovolit být pojištěn a platit náklady, které s lékařskou péčí souvisejí. A v žádném z vyspělých zemí neplatí pacienti z vlastní kapsy tolik, co právě Američané. A můžeme být tedy rádi v České republice, že máme všichni dostupnou zdravotní péči na stejné úrovni. Možná by stálo za úvahu omezit hamburgery s kolou a těch léků by asi tolik nebylo potřeba, co myslíš? A tak to každopádně, co se týká potravin a stravování, je to v USA jedna velká katastrofa. A když se koukneme u nás, tak tomu pomalu přijeme taky. Amerika by pro nás měla být spíš takovým výstražným znamením, jak můžeme dopadnout. A v tomto případě bychom si jistě neměli brát za příklad. Nejen kvůli vlivu na zdraví, ale také tělesným proporcím a také životnímu prostředí. Ty jsi se zmínila, že v jedné restauraci tam se dá koupit nejenom junk food, jak oni to nazývají, to znamená fast food, rychlé občerstvení, zároveň i léky, tak oni to mají docela dobře vymyšlené, protože koupíš si hamburger, tlak se ti zvýší a zároveň si koupíš léky na snížení tlaku, to je docela dobrý biznis. Tak oni mají takový jako smíšený prodejný, není to jedna, oni mají spoustu různých značek, že opravdu to mají jako smíšené zboží, no, od drogerie, lékárny, po potraviny, což mě docela překvapilo, že v těchto prodejnách nenajdete žádnou volně vloženou zeleninu, kterou by si člověk mohl koupit. A z ovoce tak možná jenom banány a jabka. Takže nemůžu posoudit, ale asi jezdí pak nakupovat takovéhle potraviny spíš do nějakých supermarketů za město, ale běžně dostupná zelenina v těchto smíšených obchodech není. To je zajímavé s tou zeleninou. Ty jsi se zmínila i o tom, že všeobecně potraviny, stravování ve Spojených státech je všeobecně kaloričtější, že se to projeví. Jak se to projevilo u tebe? Tak já jsem si na to dávala pozor a přiznám se, že jsem teda kontrolovala, koukala, jak to je kalorický. Ne, že bych to dělala u nás, ale zajímalo mě to a docela mě teda překvapilo, že třeba, když bych to zhodnotila, tak proteinová tyčinka přibližně stejné váhy je u nich dvakrát tak kaloričtější, jak u nás. Ale to i třeba různé, když vemu třeba pita chleba,
s kuřecím masem, kde byly jenom zeleninový lupena a byl tam nějaký dressing, tak opravdu jsou hodně kalorický. Ono to u nich dělají hodně takový ty ochucovadla, dressingy, víc cukru tam ve všem je, takže to pak má vliv na kaloričnost té stravy. Oni si myslí samozřejmě, když pak budou chodit běhat po městě, že to vyběhají, ale to by asi člověk denně musel naběhat 20 km, aby spálil to, co sněd. Samozřejmě, takže jsi se nevážila pro jistotu po návratu do Čech. No, zvážila jsem se, ale bylo to úplně stejné, ale my jsme s kolegyní právě s tou tajemnicí hodně chodili, takže jsme třeba v San Francisco, když jsme byli ve Washingtonu, tam jsme nachodili třeba 22 km a v San Francisco jsme taky, když jsme mohli, tak jsme chodili i tu trasu, kde jezdí vlastně ta známá tramvaj, že tam je to z kopce do kopce, tak jsme si to prošli i pěšky, takže jsme měli zase dostatek pohybu vzhledem tomu, co jsme snědli. A nebyli jste tam vnímané trošku jako mimozemšťanky, protože ve Spojených státech asi málo kdo chodí takhle pěšky? Tak to určitě ne, naopak bych řekla, že lidé tam se hodně po ulicích pohybují a mladí lidé hodně se snaží běhat. A jaká místa, kromě tady těch, co se jmenovala, jste ještě navštívili? Nejenom tady ve Washington DC, ale i v San Francisco třeba. Tak my jsme si prošli tu starší část San Francisca, Washingtonu, okolí Bílého domu. Ono zas nebyl takový časový prostor, aby jsme si mohli ledasco projít, ale v rámci těch časových možností jsme samozřejmě se podívali v daném městě po nějakých těch zajímavých místech. Na Bílém domě jste si mohli pokusit stáhnout americkou vlajku a třeba tam vyvěsit červené trenýrky. Bůh ví, jak by to s vámi dopadlo. No, myslím, že to by nám neprošlo. Ano, bohužel v Čechách, ale projde úplně všechno. A kdy jste tak chodili zhruba? Tak vzhledem k tomu, že ty města opravdu žijí i v nočních hodinách, tak po příletu jsme si prohlídli Washington, Bílý dům a opak pak zase v San Francisco, jak jsem se zmiňovala, jsme si prošli nějaká zajímavá místa. Takže ten prostor, když jsme nějaký měli, jsme samozřejmě využili, aby jsme se také podívali, protože ne vždy se tam člověk jako dostane znovu. Ty vždycky říkáš, co hezkého si přivezla přátelům z nějaké země, kterou zrovna navštívíš v rámci tvých cest. Co se dá přivést z Ameriky? Tak kalifornské víno. Tak musím říct, že hodně suvenýrů je velice kýčovitých. Ale přátelé si přáli magnetky a nějaké sladkosti. Co se týká pak oblečení, třeba tak pro nás je v Americe velice draze, když to přepočítáte, ale oni k tomu, jak jsem říkala, mají přizpůsobené platy. Plat třeba učitele, co jsem se bavila na základní škole, je asi $3,000. Ale oni si zase tak vyskakovat třeba nemohou, protože taková čtyřčlenná rodina, když mají třeba $6,000 měsíčně, tak $2,000 dají třeba $2,000 až $3,000 za bydlení, $1,000 dají za zdravotní pojištění, no a pak si žijou přibližně asi jako my, ale asi největší zajímavost, kterou jsem přivezla, je magnetka jako donut v reálné velikosti a ona skutečně i jako donut voní a kdybych ji položila na stůl, tak je od toho pravého donutu, on má i polevu úplně k nerozeznání. Tak to je dobré. My když jsme to mluvili i o dvou zvolených kongresmenkách indiánského původu, v amerických médiích se tomu říká Native American, indiánský původ, za to se asi stydí a tak musí být Native American, což jim asi už nevadí. Tak mě napadlo třeba nějaké indiánské artefakty kýčovité, třeba indiánské čelenky, že bys chodila třeba v indiánský čelence, to ne, to jsi nepřivezla. Tak to se přiznám, že jsem tam nikdy ani neviděla, ale možná to bude tím, že po Indiánech toho v Americe už skutečně moc nezbylo a najdete už jen tak v rezervacích a tak totiž dopadly původní obyvatelé a je to paradox, že v boji o svou zem nečelili původní indiánské kmeny expanzi žádného totalitního režimu, ale museli se rvát se vznikajícími Spojenými státy americkými, tedy se zemí, která se od počátku pyšnila právě svými demokratickými zásadami. Tak s bojovným huronským pokřikem indiánů se rozloučíme, slunečníky vyválíme v peří a pošleme je do prérie, ať je sežerou kojoti nebo skalpují indiáni. Každopádně to by bylo vše o amerických volbách s poslankyní SPD Svobody a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která Spojené státy navštívila v rámci stálé delegace parlamentu České republiky při OBSE. Kájo, my ti moc děkujeme, že jsi nás obeznámila s výsledky, nejenom tedy s výsledky, ale hlavně s průběhem těch voleb, jak probíhaly, jakým způsobem všechno fungovalo, jaké
jaké státy jste navštívili ve Spojených státech amerických. A budeme se těšit u mikrofonu Svobodného vysílače někde příště. Co tě čeká, pokud můžeš prozradit? Tak letos mě čeká ještě v prosinci Arménie a pak tuším, že snad do března už to bude trošku poklidnější, takže třeba se ještě uslyšíme právě v nějakém to povídání o volbách v Arménii. Tak, budeme se všichni jistě moc těšit, protože ty jsi navštívila Gruzii, předtím jsi byla v Azerbajdžánu, o tom jsme nedělali pořád, ale o Gruzii ano, můžete si ho vyhledat také, milí posluchači, v archivu Svobodného vysílače. To bylo velmi zajímavé, velmi podnětné vyprávění o Gruzii a o té Arménii to jistě bude také zajímavé, protože tam proběhla právě jedna z takových těch revolucí rozpoutaných proti aktuálnímu vládnímu establishmentu v Arménii. Ta situace je tam samozřejmě také velmi napjatá, to znamená, že to může být také velmi zajímavé. Tak fajn, tak budeme se těšit, každopádně. My ti, Káro, moc děkujeme a měj se krásně. Děkuji za pozvání, měj se taky. Tento i ostatní pořady na Svobodném vysílači si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, ale můžete rovněž navštívit i náš YouTubeový kanál, kde se můžete stát rovněž odebírateli našeho kanálu a nezmeškat tak žádné z našich vysílání. To by bylo vše pro dnešní večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na Svobodném vysílači. Přeju hezký večer a příjemný poslech při dalších pořadech Svobodného vysílače a těším se příště s vámi opět naslyšenou. Hezký zbytek večera.